Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na první projekt od nově vzniklé firmy Goal Cards. Podíváme se na miniset k rozlučce Marka Tomici a Jaroslava Bednáře. Bude to krátké video, ve kterém si představíme hnedka dvě věci. Tou první je samotná firma Goal Cards, nově vzniklá firma. Nicméně stojí za ní tři nadšenci do hokejových karet, které mají dlouholeté zkušenosti i s výrobou karet. A tato firma získala práva na Chanceligu, na druhou českou nejvyšší soutěž. Ta vzhledem k týmu, které se tam nachází, může být velice atraktivní. Nově tam najdeme Zlín a dále tam jsou Vsetín, Jihlava či Slávy, které mají velkou sběratelskou základnu. Můžeme se teda těšit na celou sérii Chanceligy a můžeme se taky těšit na minisety. Tím prvním je miniset rozlučky bývalých slávistů Jaroslava Bednáře a Marka Tomici. Ten set obsahuje 46 karet. My se na ně podíváme spolu s Martinem Urbánkem a karty si představíme. Zápas se konal v Edenu a nechyběla velká slavistická jména a i velké hvězdy z NHL jako David Pastrňák, Jakub Voráček nebo na straně Slavie Tomáš Hertl. Mezi hráči najdete i další osobnosti z fotbalu, jako třeba Vláďa Šmicer, Horst Siegel nebo Jirka Novotný. Jdeme se na samotný set podívat. Tenhle vypadá krabička. To logo je takové všelijaké, s tím se asi už moc udělat nedalo, ale to tady máte vlastně, kdyby checklist té série. 46 karet. Pokusím nějak pěkně říznout. Je to ještě v sáčku, což je fajn. Dokonce ve dvou. Chceš si jeden vzít? To by mohlo být dobrý, to bychom mohli každý si rozbalovat jeden. To by mohlo být po týmech, ne? No? No. To je po týmech, tak budeme hrát přebíjenou. Dáš. Za to není. To můžeme se střídat s hráčima. Tak, začni. Tenhle vypadá karta samotná, pevná, pěkný pozadí. Vypadá to trošku jak Office 1920, nebo? Jo, je to tak, no. Ale jinak jsou moc hezký. Když člověk schová to logo, tak ještě takhle nadresuje, tak ty karty jsou fajn, vypadají ze zadu. Takže Petr Čajánek. Tak, tady máme z druhého týmu Jardu Bednáře. To má pěkně udělaný. I to logo tady té Slávě, tak jako, je, jako hezky vystupuje, jako moc pěkný. Miroslav Guren. Pak tady máme Marka Tomicu. Petr Sikora. Hezky ty jo, to si pořídím tu kartu. Tomáš Hertl. Ještě tam je takhle zezadu, tam je přímo pod popis. Když se akce konala, vlastně tým osobností, že vyhrál 12, tým Slávy vyhrál týmem osobností 12-6. Všechny góly koukám, asistence, pěkný. No, ty slavistický dresy vypadají výrazně lépe. To je zase nějaký tréninkový skoro. David Výborný. Tak to dělá to i to logo. Uh-huh. Roman Červenka. Petr Tan. Tomáš Vlasák. Viktor Hýbl. Petr Kadlec. František Lukeš. Michal Vondrka. Roman Kukumberg. Michal Sup. Vítězný gól ve finále 2022-23 proti Pardubicím. Petr Tatíček. Žigi Palfi. Zdeněk Toužimský. Tomáš Žižka. A tady máme konečně pořádná jména. Horst Siegel. Hezky. To jsem ještě nevytáhl. Jan Novák. Ale koukej, fakt je to on? Je to, že? Jiří Novotný, jsme koukali na ten checklist, říkám, je pod Sieglem, je to ten spartianský stoper.
nebo centr vlastně hokejový a je to stoper Sparty. Jirka Vašíček. Petr Mrázek. Petr Jelínek. Martin Altrichter. Vladimír Růžička, mladší. A tady nejznámější český hokejový brankář. Pěkně to jo, ale sluším to. David Pastrňák. Řekl bych, že lepší brankář jak Petr Mrázek. David Štich. Štich. No, tady už jsou vlastně takové dvojce. Bednář s Tomicou. Hezký. Pastrňák Vráček. To si teda dojedu. Jo, klidně to dojeď. Tak na Vráček Červenka. Nedvěd Ručínský. Farda Výborný. Juraj Valach. Jsou z rozhodčíma. A týmové foto je nakonec. Tak. Láďa Šmicer. Parádní, jo. A pro je slušný hokejista, jakože mu to jezdí, tak. Slušný, jakože se nenechává vyloučit. Dominik Furch. To je hezká maska. Tak, Lukáš Hronek. A máme tu trenéra Richarda Fardu. Za ním David Pastrňák. Asi si střihnul si i nějakou roli v útoku. Zvládl všechno. Jakub Uráček, třetí nejproduktivnější Čech v NHL. Martin Nečas. A zavírá to Lubo Višňovský. Pěkný. Hezký, no. Ten Pastrňák v té výstroji je fajn. To bude dobrý sběratelský artikl. Tak. Jako povedlo se to, pěkný. Tak já děkuji Martinovi tady za spolupředváděčku. Mějte se, ahoj. Ahoj. A, tak to byl celý minisetík, dejte klidně do komentářů vidět, co na ní říkáte. Pokud vás zajímá Chance Liga a karty od Goalcards vás oslovili, doporučuji je sledovat dále. A všechny karty, které jsme vlastně rozbalili na video, celý ten set, najdete na našem webu, zároveň s tímto videem je přidáme na kusové karty formou Kup teď. Můžete je nakoupit spolu s dalšími kartami z našeho webu, kterých tam je opravdu hodně. A navíc v každém videu soutěžíme o box, takže si dáme soutěž. A tento měsíc soutěžíme opět o box Clear Cut. A je to vlastně box za 2,5 tisíce korun. Je v něm jedna karta v magnetickém holdru a je podepsaná. Můžou tam být ty nejlepší jména NHL, ale také tam může být nějaký nováček nicméně. A je to docela riskantní box. Myslím si, že do soutěže ideální. Minule jsem se vás na to ptal, takže jsme vzali Clear Cut i na měsíc listopad. A moje dnešní soutěžní otázka bude jednoduchá. Kterou ze 46 karet tohoto setu byste si vybrali vy, která se vám líbí nejvíce? Ať je to David Pastrňák jako brankář, nebo Vláďa Šmicer jako hráč, kterého na jiných kartách moc nenajdete. Proto, abyste získali box, stačí právě odpovídat na takovéhle dotazy, stačí odpovídat pouze na jeden. V každém videu v měsíci je jeden dotaz. Na čím více videí odpovíte, tím více máte hlasu do závěrečného losování, kdy vlastně po 10. dnu dalšího měsíce, takže po 10. prosinci se uzavřou vlastně odpovědi pod videí na YouTube a my zpracujeme výsledky a vylosujeme vítěze, který získá od nás box Clearka. Myslím si, že to není nic složitého, stačí pouze odpovědět na dotazy a druhá podmínka je být odběratelem našeho YouTube kanálu, takže nezapomeňte dát odběr, nic vás to nestojí, nám to pomůže. Já se na vás budu těšit u dalších videí, dáme si nějaké showtely a vychází Series 1, takže si rozbalíme pár balíčků i nějaký box. Mějte se krásně, ahoj!